2 roky. Tak na plátu zamávej. Ručičky nahoru a jdem. Nahoru ručičky. Nahoru. Teda to byla otočka. Hele, Oliverko, a neuděláš taniny sám na zemi? Jo? Ukaž, jak děláš tady. A ruce nahoru. To je mejdán. Teď tě praštil nos. Teď tě praštil nos. Tak tady ještě. Ruce nahoru, ukaž tátovi. No tak ukaž, jak jezdíš na kole. Ukaž, jak jezdíš na kole. Tyjo, to je krásný vůbec. Mama ti to půjčí? Ne, fotí, ne? Fotí? No, to umí fotit, když to zmáčkneš, to udělá fotku. Tady jako foto, že to při tom natáčení. Konec. Konec písničky. Ne. Ještě ne. Ještě jeden. Ještě jeden. A otočka. No. A jak se to vypíná? Zmáčkneš ten největší knoflík, co tam je.